tak teď ten ty první 3 týdny víceméně obecná příprava, taková ta hrubá příprava. Hodně budeme běhat, hodně budeme hrát, hodně budeme posilovat. Velký objemy, ne tak vysoká intenzita, no. Tak to je ten první blok, hlavně ty hráči se tady budou točit, jo, na ty zkoušky. Takže víceméně budeme nabírat fyzickou kondici, stavět takový ten základní kámen k tomu, aby jsme mohli potom přidávat tu kvalitu.